Jsem na Slovensku, na Střelnici Jasná, kde je první závod letošní sezóny PRS. A tohle to je Winter Challenge. Jak vidíte, opravdu sníh tady máme, jsme v horách. A teď je těsně před startem, kdy si lidi můžou vyzkoušet některé polohy, některé pozice terče jsou tam vzadu. A až budeme střílet, bude nás svítit do očí sluníčko, takže to bude jako obtížný i z těch světelných podmínek. Ukáže se i, jak která optika odpouští nebo neodpouští. A ty stage, některé jsou opravdu složitější. Tady třeba ty lana, no to bude hrozný. Zatím panuje výborná nálada, především protože to všem klouže, takže je to takový trošku vtipný a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Hit!
ráno zamrzlo, teraz mi ho uvedlo. A sa vyzal, zabalajú, normálne.